Obec Kostice leží v národopisné oblasti Podluží a má zhruba 1900 obyvatel. Zvelebování obce a tím i zpříjemňování bydlení pro Kostičany je velkou prioritou. Obec Kostice představuje největší letošní dokončené akce. Nacházíme se za hřbitovem v Kosticích, kde jsme nově vybudovali komunikaci kolem hřbitova a cyklostezku pro místní občany. Jaký přínos to bude mít pro občany? Já si myslím, že přínos nám ukáže až budoucnost, ale určitě velikou, protože se ulehčí ulici Sadová, která vlastně je dneska průjezdná pro novou lokalitu Padělky. A vlastně tato nová komunikace bude sloužit hlavně novým občanům Padělku, kteří budou bydlet na Padělcích a i současným. Jsou zde i nové stavební parcely. Kolik jich bylo vybudováno? V této lokalitě Padělky 3 a 4 bylo vybudováno celkem 28 stavebních parcel. Celá investice, vlastně co se týče jednak komunikace, na které se nacházíme, a cyklostezky plus lokality Padělky 3 a 4 vyšla zhruba na 24 milionů 200 tisíc korun. U nové komunikace kolem hřbitova vznikly i nové parkovací místa, které budou sloužit pro místní hřbitov, kde vybudujeme samostatný vchod z této ulice na hřbitov a v případě velkých pohřbů můžou i tuto komunikaci a toto parkoviště účastníci pohřbu prostě využít. Jak byla celá stavba financována? Financována stavba byla pouze z rozpočtu obce, kdy jsme několik let tady vlastně na tuto výstavbu šetřili. Teď jsme našetřili, proto jsme postavili. Jak byly stavební parcely rozděleny? Takže stavební parcely, část jsme je vrátili původním majitelům, kteří nám dali pozemky na tuto výstavbu a druhou část jsme nabídli přednostně mladým občanům z Kostic, kteří příští týden budou tyto pozemky soutěžit a budou mít na ně přednostní nárok. Komunikace ještě projde poslední fází, a to vytvořením projektu na zeleň a její výsadbou. Z části obce na Padělcích jsme se přesunuli do krásného sportovního areálu, který slouží všem generacím. Nacházíme se na sportovním areálu a naposledy jsme tu byli v roce 2021. Od té doby jsme vybudovali nový umělý povrch právě kde stojíme, který je určen pro děti, pro různé sportovní aktivity. Do budoucna počítáme s tím, že by tu mohli i děvčata cvičit jogu. Vyzkoušeli jsme, už jsme tu měli divadlo a do budoucna třeba bychom chtěli zkusit i nějaký letňák, letní kino a jenom tak s dětmi si polehat na deky, podívat se na nějaký pěkný film. A v areálu je to v podstatě všechno, co jsme udělali dalšího, takže jsme vybudovali nové parkoviště vlastně před sportovním areálem, kde jsme vybudovali 26 parkovacích míst. A co nás těší nejvíc, vlastně tyto obě dvě investice nešly z rozpočtu obce, ale pomohly nám s tím firmy, které vlastně tady podnikají, a to je SPP Storage z Dolních Bojanovic a firma Network Gas, které nám v rámci kompenzací vybudovali jednak tady to sportoviště a parkoviště před sportovním areálem. Výborný nápad. Obec Kostice vybudovala i takovou raritu, kluziště. Jak se osvědčilo? Já bych řekl, že i přesto, že byla teplá zima, kdy jsme proslili zhruba 2,5 měsíce, takže mezi místními se toto kluziště osvědčilo v podstatě od nejmenších dětí, kdy tady bruslila školička v rámci výuky. V odpoledních hodinách sem chodili děti ze základní školy a večer tady začali hrát starší chlapi i hokej, takže kluziště bylo celý den permanentně plné. A dokonce jsme uvažovali i maškarním, který jsme měli naplánované na ledu, ale vzhledem k tomu, že koncem února už byly teploty hodně vysoké, tak jsme museli kluziště vypnout. Doufám, že v letošním roce bude větší zima a to kluziště si užijeme delší dobu, tak aby v podstatě se nám vrátily i ty investované prostředky obce. A my se budeme těšit zase příště, s čím novým se v Kosticích budou moci pochlubit.